Vítám vás tu všechny zpět u další epizody z Outlast. Tak a minule jsme skončili tím, že jsme sebrali nějakou tu security room kartu a teď se tam budeme muset dostat. To je tady napsáno, access security control to unlock the main doors. Takže se musíme dostat do security room, což vede někam sem, aby jsme si odemknuli hlavní dveře. Ty vole, se like. Hned na začátek. Já jsem se chtěl podívat tady na ty fešáky. Ty všichni teď vypadají naprosto normálně. Tady něco lítá. Fuj, tady je to hnusný. Tady se někdo hodně brutálně posral. OK. Tak se tady podíváme. Hehehe. To jsem tě dostal. Witness. To byl svědek. Nevím, čeho to byl svědek, ale myslím si, že teď už je to jedno. A tady je nějaký týpek? Tady je ruka v hajzlu, naše známá, oblíbená ruka v hajzlu. Tak se podíváme tam, nepůjdeme, ještě se podíváme, co je tady. Tady vypadá, že se tady stalo něco vošklivýho. Taky, a že se tady někdo plazil. Nebo někoho táhli, co to tady leze. Víte to, tohleto? Jsou nějaký malý pulcí nebo něco takového. Ten evidentně... Evidentně se měli rádi. Až tak, že mi tady nechali... baterku, a co to bylo za ránu? Někdo za náma zabouchnul dveře. Nějaký syčák jeden, dáme mu na prdel. No, ten dál. Zkusíme se nevylekat moc. Tadyhle nějaký mrtvej. Jo, jsem se máme dostat. My máme klíče na rozdíl od vás. Rychle, schovej se. Schovej se. Tam někdo určitě byl. Jsem si tím naprosto jistý. Aha, tak to jsem možná kecel já. A super, tak já si vypnu Steam. Dobrý, vypnul jsem Steam, takže můžeme pokračovat. Tady je Unlock Main Doors, takže tady si trošku začítujeme na CSku. Ahoj, jak se máš? Otevírám dveře. Já taky, co děláš ty jinak doma, když neotvíráš dveře? Já nevím. Cikán, vidím cikána. A je to v prdeli. Ten hajzl nám zavřel ty dveře. Lépe řečeno nám vypnul proud a teď sem jde ten špekatej mentál. A snaží se sem dobít a už se mu to dokonce i povedlo. Tohle by bylo nemilý překvapení, kdyby otevřel tu skřínku. Jakože se to klidně stát může. Zdálo se mi to, nebo otevřel tu druhou? Jo, ještě se otoč a pojď sem ještě jednou. Pojď, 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 pojď sem. Já ti volížu plešku. Pojď sem, nebuď buzerant. Neboj se, já ti nekousnu. Ale ty mě možná jo. Hele, už se dost svítí. Zajímavý. Počkáme, až neuslyšíme řetěz a vyrazíme. Jenže já ho furt slyším. They lie, oni lžou. To já vím taky. Těžko říct, kam se vydal. Ten tlustý zmetek, ale možná je někde tady. Tady je evidence. Takže kdo chcete... Ne, počkej, dokument. Tady. Kdo chcete si to přečíst, tak si to můžete přečíst, jenom si to stopněte. Tady jsou nějaký dvě nový, takže si to můžete stopnout a přečíst. Já to číst nebudu. Vyrazíme dál. Akorát teď musíme furt svítit, to je blbý. Tady fakt není nic vidět.
Ale je zamčený, ale jenom jsem to tak chtěl pro jistotu zkusit. Takže jediné dveře už jsou tu ty, teda kam máme jít. Jo, a těma se jít nedá, OK. Což znamená, že my potřebujeme nahodit proud. Je to tak? Restart the generator in the basement. Jo, máme jít do sklepa. Super, to jsem vždycky chtěl. Tak půjdeme do sklepa, no. Akorát doufám, že na nás ještě nevylítne někde ten přežranec. A do sklepa se jde tudyma. Nabijem si baterku, i když to jsem mohl udělat trošku díl, ale tak nevadí. Tak, teď začíná ta pravá prdel. Tady je to zamčený, tak tady hezky prolezem. OK, když se budeme potřebovat někomu ztratit, tak tohle nám přijde určitě vhod, že víme, že tohle se dá takhle prolézt. Počkejte, já se podívám, abyste si to mohli zase když tak přečíst, pokud budete chtít, takže si to můžete zastavit. Opět, paráda, my můžeme pokračovat v naší výpravě do sklepa. Tak. Co je tady? Nic. OK, tak tady přeskočíme stůl a vidíme pěknou, krásnou prdelku. Já jsem tady. Proč mě voláš? Hele, hoši, já bych rád ale viděl. Tady je generátor. Ale my potřebujeme nahodit, tuhle tu část si pamatuju. My potřebujeme nahodit první dvě takové věci, které nevím, kde jsou. Pak až můžeme nahodit tuhle ten generátor. Nebo buď dvě nebo víc, já nevím. Teď tady podle mě ještě žádný týpci nejsou. Ale samozřejmě, to je zamčený. Samozřejmě, až tady začneme něco dělat, tak oni hned přijdou, že jo? Ale tak to je hrozně tajný, že jo? To bychom nepřišli bez toho, aniž bych vám to spoiloval. Tak tady se zavřem. To bude se určitě hodit, když tady budem zavřen. A je tu něco k sebrání? Nějaká baterka ještě? Ty se budou hodit. Tak a teď tohle to zmáčknem. A teď se rychle schováme tady pod tu postel. Protože sem přijdou týpci. Vidíte, už sem buší na dveře. Nebo ne? Já nechci úplně plýtvat těma baterkama. Přece jenom kolik jich máme. Jo, pět na výměnu a tutej máme půlku. Jo, vidíte, už tady buší na dveře. No, jak už je rozbij, uchyle. Má nějakou strč do prdel kládu. Tak nám to aspoň nevypínej, prosím. A nechoď k té posteli. Jdi pryč. Já už myslel, že se sem podívá. A teď právě už je ten problém, že ten týpek tady bude chodit. Takže je dost možný, že se vylekáme a budeme muset před ním utíkat, což bych nerad. Ale musíme. Tak půjdeme opatrně, jenomže tady je všude voda, takže on moc dobře slyší. Tak teď vidíme, že je tady. Já nevím, jestli jich je tady víc, nebo jenom tuten, ale myslím si, že i víc. Tak si počkáme, kam půjde, na jakou stranu a vydáme se na druhou. Myslím si, že mě slyšel. Aj. To není dobrý. Teď jsme zapli to druhý, tak teď se tady rychle půjdeme schovat sem. Vyměníme si v klidu baterku. Teď on sem zase půjde určitě, takže... No, už tu buší na dveře, uchyl jeden. Ale já nevím, kolik... Počkej, kámo. Doufám, že mě neviděl teďko. No to zjistíme, když sem přijde. Ajajajajajaj. Tak to bylo o kousíček tohle. Ale abych pravdu řekl, tak
Já myslel, že ty generátory, jakože tuhle ty přístroje tady jak mačkáme, takže by měly být dva, ale ono jich je teda víc. Tak jsou buď tři nebo čtyři. Pět jich určitě není, ale tři nebo čtyři určitě. Spíš bych skoro řekl, že ty čtyři, ale těžko říct. Tak ten frajer je tady. A jde sem, takže se zase jdeme schovat. Kdyby náhodou šel sem třeba. Jo, on sem samozřejmě, že jde, že jo. Hehehe, já tě vidím. A víš co? Ty mě ne. Hoho. Uchyle. Budeme takhle nenápadně. Mě tady je prostě... Ty vole, já ho nevidím. Tohle není dobrý. Vždycky, když je nevidíte, tak to věstí něco špatného. A já ho fakt nevidím. Tak se trošku začínám obávat. Hele, tohle fakt není vtipný, ale... Tady jsme asi nebyli, co? Nebo jsme tady... Jo, jo, my jsme tady začínali, OK. Tak musíme zpátky. Musím se dostat tady za to, nějak. Takže by to mělo být nalevo. Ono se to podle mě tohle rozsvítí zeleně, až pak to máme všechno. Takže podle toho se můžeme nějak jakože orientovat. On, jo, on vyšel asi z tu těch dveří, takže bychom měli jít tam, což znamená, že tam bude chodit. Už tady nemůžu vylézt. Já už můžu. Kde je ten mentál? Já ho slyším. Ale nevím. Řekl bych, že je zrovna v těch dveřích. Za tou zdí. Takže... Chviličku počkáme, až si třeba nevyleze a pak bych tam šel. Jo, tak teď jsme v prdeli, protože mě našel a musíme před ním zdrhat. A pokud se mi povede tady prolézt před tou zdí, tak jsme v pohodě. A jsme v pohodě. Nedal jsi to. Hajzle. Já jsem tam čekal a pořád jsem slyšel jakože v té vodě, že se přibližuje a říkám, ty vole, kde je, teď já ho nevidím. No a on byl za rohem. Tak to se úplně nevyvedlo. Tady nic nevidím přes tu mlhu. Ale vypadá to, že můžeme jít v pohodě. Zatím teda. Jo, teď je přímo tady. To je dobře, že na něj vidíme. OK. Pane bože, jdi do prdele. On už sem jde zas. Ach jo. A je to v prdeli, protože já vůbec nic nevidím. Au, nebij mě. Nebij mě. Já vůbec nic nevidím. Nevidím, kam běžím. Jo, teď běžím na začátek, to potřebuju. Abych to ještě možná mohl přežít. Jo, přežil jsem to. Chtěl jsem to zkusit proběhnout, ale zjistil jsem, že to asi moc nepůjde. Jo, takže to bude chtít nějakou taktiku. Teď mě honí, ale vůbec nevím, jako, kde? Teď se sem dostávám, my jsme pod postelí, takže jsme jinými slovy v prdeli, protože tohle je jediný místo, kam se může podívat. Teď tady kecá s kámošem oběšeným, no teď se sem podívá, jsme v prdeli. Prosím, nekoukej se sem. No, dobře, děkuju. Jseš hodnej. Fakt jseš hodnej. Vážím si toho. Ale my potřebujeme najít ten poslední generátor a vypadnout.
Baterka, nevím, že? Co je tady? Kde jsi, co jsi? Nějaký dveře, OK. Tak se sem jdeme podívat. Vyměníme si baterku. A tady je nová, což se hodí, těch máme dost. A tady je ta poslední asi páčka teda. Pak se tady schováme. Tak jdeme se tady schovat. A to by mělo znamenat, že máme všechno. Mám takový dojem. Chvilku pošetříme, než on sem přijde. Jo, slyšíte ho, už tady zase buší na dveře uchyl jeden. Tak, budem doufat, že sem nepřijde. Kde? Tak už pojď ty, fantomasy. Ano, šel jsem pryč, přesně tak. Přesně tak. Já ho furt slyším, jako kdyby byl tady. Jo, je za mnou. Jakože za zdí. Což teda by nemuselo být úplně. Tohle je trochu špatný už. My jsme se mu podívali přímo do ksichtu a to jsem nechtěl. Protože ten ksicht nemá zas tak hezký. Hoši, teď to musíme projít. Opatrně za ním. A pryč. Pryč, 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 pryč. Rychle tohle. A do prdele. Jdem do prdele. Jdem pryč. Rychle pryč. Fuj. Ha. Tak tuhle pasáž máme za sebou. To se mi hodně ulevilo. Tak a myslím si, že tohle už by pro dnešní pár mohlo stačit, protože jsem v tom sklepě strávil teda spoustu času. Bohužel teda končíme úplně na tom stejném místě jako minulým partu, ale samozřejmě jsme už o krok napřed, ale máme pořád ten samý úkol, že máme se vrátit do té bezpečnostní místnosti a otevřít si hlavní dveře, abychom mohli jít pryč. Ale myslíte si, že to bude tak jednoduchý? Já si osobně myslím, že ne. Ale určitě by to mohlo být zajímavý. Tady si můžete přečíst ještě tohle. Tak a to je ode mě všechno, já vám děkuji, že jste se na tenhle part podívali a u nějakého dalšího partu se zase uvidíme, takže se mějte a čus.